jste zde hosté. Dovolte bych vás srdečně přivítal na naším už tradičním putování za Betlehemskou hvězdou. A abych nezapomněl, jako v loni skoro, chtěl bych poděkovat všem pořadatelům. Paní Margice Sklenářové, která do toho dala velký čas. Všem, kteří dělali tu technickou přípravu, hodně práce. Vám děti, že jste se uvolnili, vám dospělí všichni srdečný dík. A dovolte mi jenom takové jedno zamyšlení, krátké. My jsme tady u skutečnosti, která je historická, se stala, ale ona se stala tak, že se stává i dneska. Jsou věci, a myslím, že každý z nás z našich životů to zná, jednou se něco přihodí, něco důležitého, a ono to má trvání na celý život. A to je právě tak, co se stalo tam v Betlémě, co nám dneska děti a všichni své učinkující v putování za Betlehemskou hvězdou naznačí. Víte, že se jedná o případ, kdy narozený Ježíš vzbudil v Herodově, v tomto okultém králi, vzbudil vztek, strašný strach. A ten strach byl tak velký, že dokonce nechal, na dnešní den se to slaví, povraždit všechny děti do 2 let v betlehemských výšinách a tak se dal o svůj trůn. Ale to je velké upozornění pro všechny, myslím, mocné, ale i pro nás, co strach dokáže až udělat, když se nepřijde pokora a pravda. A co se týká těch mudrců, jak je to krásné. Byly to velice vzdělaní pánové, králové se říká, ano, kteří objevili v tom, co bylo světu dáno, Pána Boha, bylo dáno do hvězd. Víte, že tam je poklad velké moudrosti a velké inteligence, že se narodí král, který bude králem nad celým světem. Takže je to v Izraeli. A oni to objevili, oni to ve své srdci uvěřili, ale oni měli co? Oni měli odvahu se tam jít. Oni měli důvěru, nesmírnou důvěru na cestách, tehdy byli putovali 1500 km v té situaci, kdy mohli být napadení, zabití, okradení, ale šli. Oni měli hřejivou důvěru cíl té cesty a měli hřejivou důvěru odkrytí té pravdy spojené s důvěrou. A našli v té nesmírné chudobě, našli toho krále, chudé matky, chudého otce, putativního otce a kladili se, protože pochopili, že je to, a jí bylo zjeveno, že to, co tam bylo vepsáno, že je pravda, že tu pravdu teď život řídí. A oni odložili všechno a přijeli pokoru a lásku za svou s odvahou a přijeli do úžasné obdarování srdce. Jak nás ta hvězda, každého z nás provádí nějaká hvězda. Hvězda především poslání našeho života, hvězda obohacení, hvězda, že jsme posláni těm druhým. A těm druhým jsme pozváni proto, že to v té službě jim naplňuje náš život. Maminky, otcové, myslím, že to dobře znáte. A že jak stojí jakoukoliv námahu, a možná někdy mudrujeme nad tím, že to vždycky má uspokojení v srdci, i když třeba to hnedka neuvidíme. A tak vám přeji nám všem, abychom do těch nastávajících dnů, a myslím, že všichni vidíme, jak to okolo z nás vypadá, myslím, v těch válečných oblastech, něco ze svého já dejme i jim, těm lidem na celém světě, kteří za to nemohou, kteří jsou žel Bohu těmi, kteří trpí, když vládoucí se chtějí udržet u moci tou strašným jménem, které se jmenuje zbraň a zabíjení. Ať vám všem celé řeči, vám jste přítomní dnešní rozdíky, ať vám žehná na přilující králu a Panny Marie Všelouce, prosím, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Ať se vám daří, nashledanou, hezký den vám přeji, krásný nový rok. Milí přátelé a milé děti, vítám vás tady všechny a nyní se společně přeneseme do 1. století, kde v velké zemi Palestina se
se udály zajímavé věci. Na svatou noc zázraku vzpomíná starý pastýř, který prožil v době svého mládí. Nejsme již opuštěni. Pán syna svého seslal nám, aby světla slunka, tak jako slunce čelí tmám, vás před svým světlem ochrání. Poslyšte lidé v naději, která znamená zrození. Nebesa radostně dnes bějí, vnímejte již odpuštění. Vyprávěj, jak to bylo dál. Cítili jsme krásnou touhu a srdce nám samou radostí div nevyskočilo. Chtělo se nám tehdy zpívat. Bylo to tajemné, ale věděli jsme, že je to dobré. Ta tichá hudba byla i v nás. Tak už nás nenapínej, pokračuj. Sám anděl nebeský se objevil a zval nás v Betlému. Zavřete oči a prožijeme to znovu. Nebojte se, zjistuji vám velikou radost, která bude radostí všeho lidu. Dnes se v Davidově městě narodil Spasitel. Je to Kristus Pán. Jděte a najděte novorozeně, zabalené do hleny a ležící v jesli. Slyšíte, bratři, co se stalo? Proroctví se již vyplnilo. V Betlémě hvězda zářila, Pana tam dítě zrodila. To je ten živý Spasitel, slavný světa vykupitel. Mezi námi se narodil, aby nás od hříchu spasil. Do Betléma poběžme hned, kvete tam z růže lásky květ. Pospěšme se mu poklonit, dárkem svou úctu projevit. Pastýři pospíšili do Betléma a nalezli Marii, Josefa a děťátko. Kloníme se ti, Ježíši, Pane náš, svatý nejvyšší. My tebe srdcem znali, rozlili jsme se přispěchom.
Byli jsme vyprávěni o tom, že tehdy do naší země přijeli 3 králové s nádherným průvodem. Ano, vydali se za hvězdou, aby pochopili dávná proroctví. Chtěli se cestou zastavit u krále Heroda, aby jim poradil odjet. Mnoho lidí se přidalo k jejich průvodu. Byli zdaleka, měli svoucí roucha, nádherné koně a vezli vzácné dary. Vidím je jako dnes. Společně přeneseme do Jeruzaléma. Hle, králové v dálce již přichází. Co tu kráčí? Můžeš odejít. Jen mě sem pošli poutníky, co hvězdou vedeni k nám právě dorazili. Hledáte dítě z proroctví a hvězda cestu označila vám? Jeďte do Betléma, tam asi došlo k zrození. Jeďte a pečlivě po tom dítěti pátrejte a až jej naleznete, oznámte mi to, abych se mu i já přišel poklonit. Díky za radu, kam se brát. Jistě ti brzy řeknem víc a úmysl svůj chvályhodný budeš moci naplnit. Až vrátí se ti hloupí páni, co zjistí, od nich se dozví. Dítě pak nikdo nezachrání, dýkou ho ihned zahubí. Ať je, či není Židů král, jsem tu, abych s ním skoncoval. Jen jeden král na trůnu je, Kristus ať v nebi králuje.
znamená zrození. Nebesa radostně dnes pějí, že nejsme již opuštěni. Nyní si společně zaspíváme naši nejznámější a nejkrásnější koledu Narodil se Kristus Pán. A společně s pastýři se můžeme všichni poklonit malému Ježíškovi. Milí přátelé, milé děti, společně jsme si tady přiblížili událost, která měla zachránit a změnit svět. Narození Ježíše, Božího Syna, člověka a Boha, který má otevřít lidská srdce, aby byla vnímavější pro potřeby druhých lidí, otevřené pro naslouchání, otevřené pro obdarovávání druhých. A to je vlastně poselství Vánoc. Otevřeme svá srdce, abychom nemysleli jenom sami na sebe, ale dokázali myslet na druhé, na ty nejbližší kolem nás, rodiče, prarodiče, sourozence, kamarády, ale i si všímat potřeb druhých lidí, těch, kteří žijou vedle nás, jsou třeba sami, opuštění, nemocní a nemají nikoho, kdo by se na ně usmál, kdo by je oslovil, kdo by jim nabídl pomoc. Ježíš je toho pro nás, pro všechny příkladem. Chtěla bych vám popřát hodně zdraví, hodně Božího požehnání a právě tu obrovskou lásku, která vychází z Betléma, abychom přijmuli do našich srdcí a dokázali ji tak dávat dál. Děkuji vám všem za pozornost, děkuji všem, kteří tady účinkovali, děkuji pořadatelům, pracovníkům stacionáře Petr Klíč, kteří nám pomáhali s přípravou. A nyní bude na pravé straně vytvořen průchod. Prosím, choďte opatrně a vycházet se bude na levé straně. Děkuji vám a přeji vám vše dobré.